Sledujete kanál Dva tátové, já jsem David, Michal je za kamerou a my jsme si pro vás dneska připravili takový rychlý video o naší terase, protože si myslíme, že teď v tomhle období před létem spousta z vás možná řeší, co si pořídit, dokoupit, vybavit na terasu. A my už tady máme věci, kterým je 3, 4, některým i 5 let, některým i 6, takže jsme udělali takový video, nebo chceme vám teď říct, co z toho bychom si třeba koupili znovu, v čem bychom se rozhodli jinak, co byla rozumná koupě a co bylo třeba úplně zbytečné. A co taky děláme špatně, protože o spoustu věcí se ne úplně správně staráme a podle toho taky vypadají. Tak si to teď všechno projdeme, já vám potom na obrazovku napíšu i odkud ty věci jsou, pokud to dohledám a případně vám potom naházím i nějaký odkazy pod video. Tohle video není nikým sponzorovaný, je to hold takový sumář toho, abyste když tak nekupovali blbosti a hlouposti, třeba jako my v některých případech. Asi takový základ pro každou terasu je něco na sezení, něco na pokládání ugrilovaného jídla a trávení času a skleníček na víno a tak dále. Takže posezeníčko, posezení. No, my jsme si vybrali tuhle sestavu z umělého ratanu. Jsou na ní takovýhle polštáře, který mají pratelný povlečení, který můžete vyndat, vyprat a vrátit zpátky, což jsme udělali všeho všudy asi tak jednou, možná vůbec, nevím. Kupovali jsme tuhle sestavu v Asku před asi 3 nebo 2 lety a stála kolem 25 000 a to byla v akci, v nějakém výprodeji. Nebyla to špatná koupě, funguje to dobře. My to teď máme udělané takhle, že máme vlastně jednu sedačku tady, jednu tady, správně by to mělo být do LK, ale my jsme to teď trošku jako přeskládali, nebo já jsem to přeskládal, Michal přišel do hotového. Jedna nevýhoda, kterou ta sestava má, je jako bytelnost toho nábytku. Tady vidíte, že nám někdy historicky ustřelili někde nějaký šrouby. Jeden z nich jsem našel někde nahoře v pracovně a druhý do dneška nevím, kde je. Takže budeme muset dokoupit někde nějaký univerzální šrouby a sešroubovat to. A celkově ten stůl není úplně jako z nejbytelnějších. No, ale jako slouží to svý věci. Asi bychom si to koupili znovu, ale měli bychom se o to trošku líp starat, protože třeba tady je vidět, že prostě úplně strašně se staráme o tu plochu, o tu desku, protože na to byla nějaká tehdy speciální houbička. My jsme to párkrát vzali nějakýma chemikáliema a je to prostě eko vošklivý, no ale takhle jako na tohle venkovní grilování, posezení nám to jako zatím takhle stačí. Na terasu jsme si kdysi v dobrý víře vybrali modřínový prkna. Takhle vidíte, jak vypadají po 6 letech, ale naprosto sebekriticky musíme přiznat, že za to můžeme taky my, protože nejsme schopní se o ně starat tak, jak bychom měli. Měli by se dvakrát ročně natřít nějakou ochranou. Jestli my jsme to zvládli za celých těch 6 let všeho všudy dvakrát, tak je to hodně. Takže jsme to teď začali trošku řešit tak, že jsme si pořídili tyhle ty venkovní travní koberce. Jeden tady pod sezení, jeden tady na východ z baráku, takhle, protože holky tady takhle tudy vybíhají na zahrádku. Takže aby si nenapíchli něco do nohy, protože ty modřínový prkna někde už se prostě odchlípávají. Tady už je to vidět dobře, že se prostě odchlípávají, odlepujou a pouštějí dost třísky. Takže to nebylo moc příjemné. No a tyhle ty koberce, to je vlastně travní koberec, akorát v tmavý a ve světlý barvě šedivý. A to jsem koupil tady v nějaký akci v Normě. Řešili jsme taky, kam na terase ukládat a schovávat takový ten běžný nepořádek, jako třeba vybavení do bazénu, nějaký nářadí, který průběžně používáte, chcete ho mít po ruce, ale vlastně ho nemusíte mít pořád na očích. A proto jsme si pořídili takovouhle truhlu, která je docela solidně nepromoková. Ona je vlastně vyložená takovýhlema jako deskama a je celá obtažená igelitem, což je vidět tady. A neproprší. I když na ní fakt jako leje, když necháme třeba otevřenou střechu a leje, tak ty věci vevnitř zůstávají suchý. Je docela i bytelná, nerozklíží se, ani se jí za tu dobu, co jí máme, což jsou taky asi 2 roky, nedotahoval. Vejde se do ní docela dost věcí. My tady máme věci na bazén, nějaký koupací záležitosti, jsem tam nějaká barbína. Já tady mám teď momentálně hozený i nějaký nářadí. No ale jako trvanlivost toho nábytku taky úplně není nejlepší. Ukážu tady z rohu, to máme schovaný. Tady se nám prostě v nějaký chvíli někde něco někde zaháklo a začal se párat ten umělej ratan a vidíte, že to prostě postupuje od zhora dolů, pomalu to odpadává a je vidět, že asi jak to možná párkrát přemrzlo, tak tady ten umělej ratan dost jako je křehkej a odlupuje se, takže tenhle produkt bychom si asi v současné době měli vybrat líp, když bychom si kupovali nějakou novou. Nevím, jestli bych si vybral takovouhle vyplejtanou, protože tady na tom se jenom sedí, ale tady to se pořád jako přesouvá, otevírá a tak manipuluje se s tím, takže tohle asi nebylo úplně to nejlepší. A ještě se tady dole tyhle ty ratanové mrchy,
které mají zůstat zatočený, tak se pořád odlepuju a tam furt někam zastrkávám a vždycky se to takhle jako odchlípne. Tohle je saunový křeslo, který mi přišlo to právě nedávno minulý týden. Jak vidíte, už mi tady chybí jedna příčka, hned vysvětlím proč. Je skvělý, můžu ho doporučit, je fakt dobrý, ta poloha v něm je příjemná, když si potom do něj lehnete, tak fakt ležíte. Nepřevrátíte se, protože tady je takový klínek, který vám v tom zabrání, ale doporučuji si sedat jenom opravdu na tuhle část, kde se má sedět. Já jsem si potom jen tak polosednul sem a křupla pode mnou jedna ta plaňka a prostě se rozlomila, už nešla ani slepit. Takže teďkon váhám, jestli to vlastně jako reklamovat, protože to tam nebylo napsané, že se nemá na tuhle část sedat, anebo jestli je to prostě jenom moje zákaznická blbost. No, nevím, váhám o tom, co je vlastně teďkon rozumný, ale jinak to křeslo je skvělý. Tady mám na terase v krabici schovaný druhý, který si chci sestavit. A tam na konci zahrady mám saunu, takže to jsou křesla, které patří k sauně, ale teď ho tady máme na odpočívání tady na terase. Grill jsme si až asi na čtvrtý pokus nákupu našeho grillu konečně rozumně vybrali plynovej, už nikdy nechci žádný jiný. Je značky Campingas, je takovýhle docela velký, vidíte se nám tam grilovačka třeba pro 10 lidí, to úplně v pohodě ogrillujete. Možná to na první pohled nebude úplně dobře vidět, ale ten grill je čerstvě vydrhnutý. Akorát jsem použil nějaký šílený přípravek, který z toho skoro nejde dát dolů. Teď mi do toho začíná tady pršet. No a tady to je litinová deska, na který se grilluje třeba maso, který má hodně tuku, tak aby to neprokapávalo. A takhle vypadá ten grill po 3 letech používání a je umytej čerstvě. Ale já jsem s ním jako moc spokojený, funguje dobře, nepřipaluje se nám na tom nic. Je to pohodička, no ale jako to už je dneska, tohleto je dneska umytý po pátý a stejně to ten přípravek na ty grily takhle zasvinil. Já vám ho potom ukážu, abyste si ho nekupovali, že podle mě vůbec nefunguje. Tak to je on, pokud hledáte něco, co vám grill sice trošku odmastí, ale zároveň i trošku zasviní takovým bílým filmem, tak si kupte tohle. Docela často nám chodí dotazy na naší bioklimatickou pergolu. O ní už jsme jedno video natočili, najdete ho tady na YouTube kanálu Dva tátové. Je od Alutech Bohemia, který nám ji vyráběli. Myslím si, že už to budou taky 2 roky, 3 roky zpátky. Takhle vypadá pohled na ní odsud. Je k ní takovýhle ovladač, kterým si ji můžete buď otevřít, anebo zavřít. A při horkých letních dních si můžete takhle pouštět vzduch, tak aby to pěkně ventilovalo, anebo ne. Ta pergola funguje skvěle, k ní nemám vlastně žádný připomínky, protože zatím fakt byla bezúdržbovat 100%, ale teď už nastává okamžik, kdy to budeme muset asi ze zhora vapkou vyčistit, protože teď, když se to otáčí, tak možná vidíte žlábky a v těch žlábcích už se usazuje trošku bordel. Ano, teď už se nám na nás přetáčejí žlábky. Jo, a teď je to vidět. Vidíte, v těch žlábcích už je trošku napadaný nepořádek, takže ten budeme muset vyřešit. Výhoda té pergoly je, že když se takhle zatáhne celá ta střecha, tak opravdu nepropustí déšť a když hodně leje, tak my máme suchou pořád terasu, pokud nám ten déšť nejde takhle z boku samozřejmě. A ještě jedna super funkce, osvětlení, který si můžete dát ve 3 intenzitách, nejslabší, nejsilnější, to je taky fajn. A ještě jednu vychytávku vám ukážu, už 3. sezónu je s náma tahle ta síť do okna, tak aby nám sem nelítaly vosy, mouchy a veškerá havěť zvenku. Je rozdělena na takovýhle pásy, kterýma projdete a dole jsou takovýhle těžítka nebo takovýhle plasty, který to přitížejí, tak že se ty pásy poskládají takhle přes sebe a mouchy tam moc neprolítnou. Eliminuje to ten hmyz, tak typnu tak na 80%, něco sem samozřejmě se i tak dostane. Projde přes to i pes, i děti, je to snadný, nemusí se to rolovat, otvírat a zavírat. Drží to na okně takovouhle lištou, která má ze zadní strany jenom lepítka přilepený. A já ty lepítka tam rotuju, už 3. rok to vždycky jenom sundám na konci sezóny, na začátku přilepím a až letos to začalo padat. Takže 2 roky to lepilo úplně skvěle a dalo se to používat pořád kolem dokola. Sami jste to viděli, nevybírali jsme si vždycky úplně to nejlepší, co jsme asi mohli. Taky se pořád učíme, taky někdy hledíme na cenu, aby jsme nepořizovali ven přece úplně zbytečně drahý věci, ale ono se ukazuje, že občas se
vyplatí do něčeho investovat víc peněz, když ta kvalita se potom na tom projeví. Jak jsem slíbil, tak to, co dohledáme, tak vám odkazy na tyhle věci dáme pod video, ale tady jste slyšeli na naši subjektivní zpětnou vazbu z už několika letých zkušeností, jestli se vyplatí vůbec takovéhle věci pořizovat, anebo si vybrat třeba nějaký úplně jiný druh produktu, který bude vhodnější na takovouhle terasu.